Vítejte na kanálu Vrámol, kterým vás bude provázet Tom a Andy. Ahoj. Myslíte si, že víte o hudbě všechno? My taky ne. Představujeme vám nový YouTube kanál o klasické hudbě. Naleznete v něm historky ze života nejslavnějších skladatelů a ještě mnohem více. Zkrátka, tento kanál je zde pro ty, kteří se chtějí o klasické hudbě něco dozvědět. Nebo z ní mají strach. A nebo ji dokonce přímo nesnášejí. Již od nového roku se na vás bude těšit Duo Vrámol.